Přídomov v Řepnici se pouze nestará o opuštěná zvířata a nabízí je do nových rodin, ale také úzce spolupracuje se školami na výchově dětí k lásce ke zvířatům. Do útulku pravidelně dojíždějí školy z různých koutů regionu. Dnes navštívil náš útulek základní škola, první základní škola na Valech v Litoměřicích. Přišli žáci z první B a poprvé vlastně se podívali do nových koců, které máme připravený pro další provoz, protože jsme se rozšiřovali. Takže jsou to vytápěné koce elektricky, jsou to nové výběhy, takže jsme je poprvé dětem dneska ukázali, aby viděli, jak se tady budou mít pejsci dobře. Jinak je to připravený na zimu, protože je to vytápěný, takže to bude pro hladkosrstá plemena, jako je třeba Stafford, já nevím, Dobrman a takovýhle psy, kteří mají radši přece jenom teplo, a nebo štěňata. Takže takhle jsme to připravili. Je to areál, kde je 11 koců a z toho 6 je elektricky vytápěný. Děti si se psy hrají, což je samozřejmě příjemné pozdvižení i pro čtyřnohé kamarády. Školy navíc většinou nepřijedou do útulku s prázdnou, a tak se psí nalezenci mohou těšit i na nějaký ten pamlsek. Přijeli jsme nejenom proto, abychom si udělali před koncem školního roku výlet, ale protože naše škola už 2 roky se snaží o získání titulu ekoškola a vlastně před týdnem jsme si ho slavnostně přebrali v Praze, tak naše třída v celoškolní soutěži vyhrála první cenu. Sbírali jsme poctivě ekouše, plnili jsme různé úkoly a získali jsme vlastně odměnu v hodnotě 500 korun a děti se společně rozhodly, že tu odměnu věnují právě přímo útulku. Nakoupili jsme piškotky a proto jsme přijeli, abychom je předali slavnostně.